Jak název tohoto domu napovídá, romance je ukázkou kombinace klasické architektury a moderního nadčasového designu. Sedlová střecha s vikýřem navazuje na originálně řešené balkony. Interiér domu o dispozici 5+1 na 133 metrech čtverečních podlahové plochy ohromí svou otevřeností a propojením s okolím. Ať už procházíte na terasu, díváte se ven skrze prosklené stěny nebo stoupáte po otevřené galerii do prvního patra. Vždy vnímáte světlost a vzdušnost prostoru. V přízemí se nachází obývací pokoj, jehož součástí je i jídelní kout, umístěný v proskleném rohu prostoru s výhledem do okolí. Kuchyňský kout je v samostatné části přízemí, do které lze vejít jak z chodby, tak z obývacího pokoje. V druhém patře domu pak najdeme pracovnu, dětský pokoj, koupelnu s toaletou a také ložnici s přímým vstupem na balkon. Přijďte si dům prohlédnout osobně do Centra vzorových domů Praha.